Všem fanouškům 4 kol, opakuji, všem fanouškům 4 kol, tady Roadlook TV, zaujměte pozice u svých monitorů. Očekávaný test luxusního kupé bude již brzy zahájen. Zatím o testovaném objektu nic nevíme, ale v terénu už čekají naši spolupracovníci, kteří by nám měli sdělit víc. Over. Sojko, jste na místě? Přepínám. Sojko, jste na místě? No, jsme na místě, zatím se nic neděje. Už jste aspoň něco viděli? Ne, ještě se neukázal, stále čekáme. Podle informací našeho agenta tam musí být každou chvíli. Jasně, jsme ve střehu. Počkejte, něco slyším. Takový zvláštní nudivý zvuk, to musí být on. Ano, to je on, právě se mi kolem. Jakou má barvu? Černou. Značka? Jaguar. Cože? Zopakujte to. Jaguar, nový Jaguar XK. Lodíha. Nový Jaguar XK je jako auto stvořené pro Jamese Bonda. Důvodů, proč bych mu doporučil právě XKčko, je několik. Tak za prvé luxusní interiér. Tajný agent stráví většinu svého času na cestách a tu a tam si dovnitř pozve nějakou sličnou dámu. Proto si potrpí na komfort i kvalitu zpracování. Řeknu vám, ty staré Jaguáry za moc nestály, ale tohle je úplně jiná písnička. Místo nepěkných tlačítek jsou na středové konzole kvalitní ovladače. Palubní desku oblékli ladies z Jaguaru do krásné voňavé kůže a celý interiér přizdobili flešným hliníkovým dekorem. A co teprve barevná dotyková obrazovka? V XJčku nebo S-Typeu mi naskakovala z grafiky i softwaru husí kůže, ale tady se nemůžu od displeje odtrhnout. Tohle se mi vážně líbí. Předností displeje naštěstí není pouze vysoké rozlišení nebo hezká grafika. Pod pohlednou skořápkou se totiž ukrývá uživatelsky přívětivý systém, v němž se rychle zorientujete a vše snadno nastavíte. Na rozdíl od dob minulých tentokrát v Jaguaru mysleli i na detaily. Ty ale dělají luxusní auto luxusním autem. Tlačítka okolo displeje, na volantu i dveřích konečně nevypadají jako z vozu za 300 000, ale odpovídají základní cenovce 2,5 milionu korun. Jisté drobné výhrady přetrvaly. Zasadit displej do levného plastu se nám nezdá jako dobrý nápad, stejně jako ozdobit volant lacinou imitací ušlechtilého kovu. Kožené sedačky zaslouží pochvalu za komfort, ale pokárání za slabé boční vedení. Rozsah nastavení se ukázal dostatečný, ideální pozici najdete velmi rychle. Na projížďku ve 4 ale zapomeňte, do mrňavých zadních sedaček se nenacpe ani malé dítě. Z interiéru přecházíme rovnou do ateliéru. Tenhle krasavec se totiž před kamerou nakrucuje jako profesionální model. Rysy obličeje ukazují na typický Jaguar s nezaměnitelnou mřížkou chladiče, moderními světlomety a dlouhou kapotou. Ještě lépe než zepředu vypadá auto zezadu. Nebýt tam logo Jaguaru, pletete si nové XK s Aston Martinem. Jenže krása není všechno, se sportovním kupé se hlavně jezdí. A aby to ježdění mělo říz, potřebujete silný motor. Takže konec promenády, zrychlíme.
Nevíme, na co jsou zvyklí tajní agenti, ale 219 kW není na benzínový 8válec 4,2 litru a sportovní kupé k tomu žádný oslnivý výkon. Na druhou stranu, když XKčku šlápnete na krk, dáte si padoucha k snídani. Plynový pedál míří dolů, otáčky letí nahoru a motor si prospěvuje hezkým baritonem. Osmiválec táhne od nízkých otáček, ale nejlepší výkony stejně čekejte v rozmezí 3 až 6 tisíc otáček. Když si podřadíte a vyženete otáčky na 5 tisíc, odvděčí se vám auto s silným zátahem. Radost jízdy vám dokonce neskazí ani 6stupňový automat, který inženýři obdařili téměř nadpřirozenými schopnostmi. Řadí hladce, přesně a rychle. 20palcová kola testovaného modelu slibovala tvrdou jízdu, ale sportovní natřásání se nekonalo. Jaguar XK tlumí nerovnosti téměř stejně dobře jako limuzíny vyšší střední třídy, a to je co říct. Bohužel mince má dvě strany. Kvůli komfortnímu odpružení se budete muset na zvlněných cestách smířit s mírným pohupováním. To ale nijak neovlivňuje stabilitu v zatáčkách. Pokud jste z předchozích záběrů nabili dojmu, že Jaguar XK je jenom rychlé luxusní kupé, tak na to zapomeňte. Když s ním vyjedete na letiště a vypnete stabilizační systém, je s ním hodně zábavy. A to je konec.